Leoše Ruse, která se příznačně jmenuje Můj svět. Bylo to krásný dobrodružství, Leoše, protože já jsem reprezentantně řekl, že děláš dobrý fotky, co my jsme udělali výstavu. Říkal, jo, to jako není problém, tak jsme se vydali do Happy Coffee a řekli za 14 dnů, takže to bylo docela šílení a říkám, tak něco vyber, až něco vybral, že z toho se použít nedalo. A říkal, hele, víš co, tady kde máš fotky, a něco z toho vyber, no a teď jsem dostal 7600 fotek. 74 tisíc fotek. Nechci tě opravovat, ale ne, no, no, nechci tě nějak no, tak 74 fotek mi prostě přines. 74 tisíc fotek mi přines. A teď jsem myslím, že ten člověk prostě to má v sobě nějak odparovat, to jinak se říct nedá. Ohromný smysl pro detail, pro světlo, pro atmosféru a jako ty jeho věci, to je prostě plejáda nádherných záležitostí. Ještě když jsem procházel ty fotky, tak jako tady na několik desítek tematických výstav, třeba fotí auta na dálnici, jo, to je prostě neuvěřitelná věc, že oni se míhají nějakýma 160-170 km rychlostma. No a všechno je rozmazaný akorát to autorem stříže, takže prostě je vidět, že ty člověk, ač autodidakt, tenhle Leoš, přesně nevím, co jsi za slovo, teda já jsem mouk. Dobře, děkuju. Ale jo, velmi vážně předpřehodno. Takže asi nám Leoš ještě do budoucna něco nabídne, no a teď samozřejmě začal problém, co vybrat. No tak typický pro něj, se říká, jak se to Leoši bude jmenovat, to vymyslil. Jsem říkal, ale fotíš rád rodinu, tak věci kolem sebe, tak se to bude jmenovat Můj svět, tak s tím už souhlasil, takže jsme vybrali zejména teda portrét jeho blízkých a Leoš kromě toho, že samozřejmě tady všichni v Rybenku fotí zámek a takový ty různý zákoutí zdánlivě, který jako samozřejmě všude figurovali, když se kouknete tady na Kostelní ulici, kterou jsem dal schválně doporučil do výstavy, tak najednou vidíte, že to je naprosto neotřelá fotka, která se tady od těch místních známých fotografů prostě ještě neviděla. Takže říkám, no, co mám v sobě, tak je to ohromný smysl pro světlo. A vybral jsem pár takových detailů, dáme třeba Mlýn Hoslovice, prostě to je skoro Funkovský, nebo z těch kumrých fotografů, mistrů, učedník asi, můžu říct, Leoš může být. No a další jako takový typický, protože samozřejmě má rozvětvenou rodinu, tak fotí stále dokola své kamarády a příbuzné a tak dále. Teď se z toho nahradí někdy. Teď se toho možná nahradí. Ale potom z toho vybrat. Vemte si 74 tisíc a bere 25 fotek. Jo. Takže to prostě opravdu byl nadlidský úkol z toho vybrat to, aby to něco říkalo. Ale já myslím, že se to povedlo. Takže pro Leoše je typická příroda, která se sem téměř vůbec nevešla. Docela jsme se převedli o nějaký fotky, protože říkal, to je rozmazaný. Upozorním tamhle záru na tu fotku nad schodem ve prostředku. A to rozmazaný. Prostě, prostě neuvěřitelná atmosféra zimní, která tak, jak je vyfocená, tak má to svoje kouzlo. Zrovna tak tamhle to sněžení v parku. A když si vezmete i ten vypenský zámek, který jako je opravdu tak tisíckrát profláklý na různých černobílých barevných fotkách, tak ty dvě fotky, které jsem vybral toho zámku, mají prostě neopakovatelnou atmosféru. Ať je to ten zámek s tou kytičkou nebo s tou rašící větvičkou. A tenhle ten první zámek prostě v tom světle, ta silueta, to je něco úžasného. Portrétu se nebudu vyjadřovat, to vidíte sami, to je prostě vrcholný dílo samo o sobě. A já myslím, že se nám to podařilo tak nějak poskládat, aby to tematicky ladilo. Vůbec se mi sem nevešly jeho fotky přírody, které jsou prostě neuvěřitelné, jak jsou to kytky, houby, stébla trávy, pampelišky vykvetoucí, odkvetlí, původ květu a tak dále, protože všechno jako je v tom vidět, jak ten Leoš má ohromný smysl pro
pro detail, pro to zátěží přírodní, který už se dneska tak moc nefotí. Takže já jsem strašně rád, že už na tu jistou kejvnu, ale nečekal jsem, že to budu muset udělat za 14 dnů, takže to jako už dobře, že to bylo šílený. Párkrát jsme se u toho pohledali, že tohle se nelíbilo jemu, tohle se tamhle ta potka se nelíbila Evě, jeho ženě a tak dále, takže to je bylo prostě byl věčný boj o to, co vybrat, co nevybrat, takže jsme nakonec skončili u těch neutrálních záležitostí. Evu jsem si přece jenom prosadil jako na začátek té výstavy, protože já si myslím, že díky tomu, že jsou sebou, tak má klid na to, co dělá a to je strašně důležitý. No a jinak bych vám přál, aby se vám výstava líbila, myslím si, že je na co koukat. No a samozřejmě jako černobílá, to jsou rozstroje se mezi fotkami, co si můžu povídat, to není prostě to banální barevný, co vidíme na každém rohu, co na nás kouká ze všech reklam. A v té černobílí potom je vidět to, jak se umí čarovat se světlem, jak se umí čarovat hloubkou ostrosti a s dalšíma fotografickými finesama, takže Další, já ti děkuju, že si kejvnul na tu výstavu, jsem strašně rád, těším se, určitě za rok uděláme další, protože už nebude 74 tisíce, ale 78 tisíce, jak tě tak znám, takže jako zase bude z čeho vybírat. No, co máš slovo ty? No, já děkuju, to bylo vyčerpávající docela. Já nevím, já úplně, to vím, jestli úplně ve všem s tebou souhlasil, mě přechválil, až úplně to nepoznám. Já jsem úplně amatérský fotograf a vůbec nejsem žádný profesionál. Jsi říkal autodidakt. Pravda je, že nejradši fotím svoje blízký, jako třeba Peťa, že jo, Peťa. Kdy jsi nesouhlasil, ale jsme se to prosadili spolu s Láňou. No tak ten portrét bude souhlasil, to je jedno. Rodina je pro mě všechno, to je jasný, proto tady mám hlavně Veroniku. Už tam u toho nejsou ty čísla, ale kde rodina. Svý kamarády a toho si vážím všeho. Každý ví, že hrozně rád fotím, každý ví, že když někam přijdu za foťák, mám vůdce. Peťa už byl několikrát chtěl hodit do volinky, zapeká mu to neudělal. Aspoň by si mu vybíral z mým fotek. Ale jinak nevím. Jsem přitom do vodu samotnou, to se domluvím. To je pravda, je to bola, jak ty zrovna. Ne, baví mě to, je to všechno, co lidi dají myšlenky, je to super. Jsem hrozně rád, že jste přišli. Jsem hrozně rád, že Láďa mě oslovil, byl jsem z toho nervózní, to je jasný. On jsem se z toho neviděl, ale a já říkal Láďa, jsme se párkrát pohádali, trošku jsme se přeli, ale zvládli jsme to. Nakonec jsem rád, že to je a jsem hrozně rád, že jsou tady takový ty lidi, kteří vám opravdu hrozně moc rád, který se váží. Paní Vávnová. Jsem moc rád, že jste přišla. Peťa. Ráda. Zdeba. Jaruška. Ráďa. Dáša. Peťa. Pepa. Máma moje. Miláček můj. Tomu bych je poděkoval. Určitě svý ženě, která tady dneska nemůže být, protože je zvrhnou doma. Každopádně ta je skvělá v tom, že mě podporuje, že to se mnou vydrží vůbec, protože někdy jsem s těma chlapkama až otravný. Leoška, jak je mě přijde třeba na návštěvu a začneme si povídat o fotkách, ten nás tady mimochodem dneska fotí, to je můj syn Leoš, ten dole, kdo ho neznáte, tak to je můj syn. A když se začneme bavit doma o fotkách, tak moje žena vždycky tak trošku na nervy, protože to samý ISO, samý priorita Sony a takový, a moje žena to moc nedává, ale zvládá to, je skvělá. Takže mě i podporuje částečně a je to super, moc si za to děkuju, uvidí to natočený. A Láďu bych si poděkovat za to, že vůbec teda dal se mnou, že to se mnou vydržel a že to dal dokupy. A já vám strašně moc děkuju, že jste přišli. Díky. Super, na to se napijem, ne? Takže uchopte se číčí a budiš výstava prohlášena za zahájenou. Vero, ahoj, já tě vítám. Čau, já jsem ráda přišla. Ahoj, já děkuju. Je dobře. Dneska jsem zkoušel třikrát a ten už nedostupný. Musíš být Děkuju. Jak se ti to líbí, Věra? Krásný, krásný fotky. Ne, ne. Večer, krásnější.